Gabriela Blašková, archeoložka zabývající se takzvanou postmediaválnou archeologií. Jejím badatelským působištěm je Pražský hrad. V oceněném projektu se zaměřila na život běžných obyvatel na hradě za vlády prvních Habsburků. Archeologické pracoviště Pražský hrad z Archeologického ústavu Akademie věd provádí archeologické výzkumy v areálu Pražského hradu a přilehlých Hradčanech. V rámci projektu však byly zpracovány výzkumy z 20. a 30. let minulého století, které se zde udály v souvislosti s přestavbou areálu hradu na sídlo prezidenta Masaryka a jsou to přestavby, které vycházejí z popudu architekta Josefa Plečníka. Archeologové pracovali s nálezy keramiky a skla, které pocházejí z renesančních odpadních jímek Pražského hradu. Jedná se o více než 680 celých nebo z podstatné části rekonstruovaných keramických tvarů a dalších keramických zlomků a skleněných předmětů. Nacházíme se v depozitáři Archeologického ústavu pracoviště Pražský hrad a všude kolem nás, kde se rozhlédnete, tak vidíte bedny, které jsou plné archeologických nálezů, je to keramika, sklo, ale jsou to i kosti, paleozbytky, zbytky železa. Prostě cokoliv vás napadne, co je možné získat z archeologického výzkumu. Když se podíváte, tak vidíte, že té práce náš tým na Pražském hradě má ještě spousty. Jedná se jak o běžnou keramiku, co jsou hrnce, v kterých se vařilo, anebo džbány, které se používaly ke konzumaci tekutin, tak v rámci výzkumu jsme měli možnost dokumentovat například destilační poklop, který sloužil při nějaké chemické reakci. Výsledkem projektu je dvoudílná monografie. První díl obsahuje precizně zpracovaný katalog nálezů keramiky a skleněných nádob. Druhý díl pak prezentuje výsledky mezioborového bádání a interpretuje archeologické nálezy v kontextu každodenního života v dobách, kdy byla Praha politickým centrem Římsko-Německé říše. Ty jednotlivé odpadní jímky samozřejmě byly součástí nějakého sociálního prostředí. Nám se podařilo některé ty jímky vlastně spojit s konkrétními obyvateli. Měli jsme možnost prozkoumat sociální prostředí obslužného personálu císařského dvora a potom dvě ty odpadní jímky námi zkoumané se nacházely v bezprostřední blízkosti proboštství, takže patřily vlastně do okruhu nejvyšších církevních hodnostářů, kteří zde v 16. 17. století bydleli. A takovou jakoby zajímavostí je, že z těchto odpadních jímek pochází soubor několika keramických nádob, které byly používány k destilačním procesům. Za Rudolfa II. Hledáme na Pražském hradě často alchymisty, ale my jsme destilační přístroje našli v prostředí vysokých církevních hodnostářů. Tady třeba vidíte vlastně, v jakém fragmentu byly nalezeny skleněné předměty a potom rekonstruovat z nich číše a poháry je opravdu práce, která zabírá spoustu času a nikdy předem nevíte výsledek, jestli se vám podaří dohledat všechny věci, anebo naopak, jestli ta práce, které věnujete hodiny, přijde vniveč. Každá tato nádoba má jakýsi svůj životopis v knihách, které jsou deníkem z konzervátorských laboratoří. Takže potom tady vidíme, že 18. února 1925 ta nádoba byla omyta, lepená. Známe datum, kdy byla dosádrována a kdy celá ta rekonstrukce nádoby byla dokončena. To je svým způsobem unikátní, protože v těch 20. letech toto byly předměty, které archeologové běžně nezbírali. Takže i tím vzrůstá význam tohoto souboru, protože byl vlastně pořízen před mnoha lety a pro zíravosti našich odborných kolegů byl zachován a neskončil někde vyvezen na smetišti dějin. Důležitou částí projektu byla i spolupráce s Vysokou školou chemicko-technologickou. V jejich laboratořích byly čistě archeologické metody, doplněny přírodovědnými analýzami glazur nalezené keramiky. Právě se díváme na výbrus z keramického střepu, který byl
vybrán z destilačního poklopu, což je unikátní záležitost. A na tom výbrusu my můžeme vidět pory, jednotlivá zrna, můžeme na něm vidět glazuru, pod ním mezivrstvu. Vidíme, jestli ta glazura je vypraskaná, jestli obsahuje nějaké bubliny. Na základě hodnocení výbrusu my můžeme zjistit zhruba teplotu výpalu, můžeme zjistit technologii vytváření a můžeme zjistit i případně surovinový zdroj, jaké horniny byly použity k ostření střepové hmoty. Ráda bych v tématu raninověké archeologie pokračovala i do budoucna. Jedná se o mezinárodní spolupráci, kterou bych chtěla rozvíjet a chtěla bych vlastně etablovat českou raninověkou archeologii do evropského kontextu.